Krásný večer, milé dámy. Krásný večer i vám, pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal ve velkém sále paláce Lucerna, kde se dnes koná maturitní ples gymnázia Evolution Jižní město. Potlesk. A taky gymnázia Evolution Sázavská. Koncelový potlesk. V samotném úvodu dnešního plesu je velkou ctí představit orchestr, který se dnes bude starat o hudbu, a to nejenom k poslechu, ale především k tanci, a tím je Backside Big Band pod vedením Lenky Vašátkové. Dobrý večer všem! Přátelé, pro ty, co to nevíte, jenom podotknu, že paní Vašátková je také profesorkou na naší škole, takže dnes je to opravdu v režii nás všech. Pojďme přivítat významné hosty, jsem velmi rád, že mohu pozdravit a představit vám zřizovatele školy, a to je paní Růžena Prajsová. Dobrý večer. A pan Jiří Němeček. Dobrý večer. Taky velmi rád pozdravím ředitele obou dvou škol, a jimi jsou pan Tomáš Pikeska. Dobrý večer. A pan Jan Teplý. Je vám dobrý večer. Přátelé, letošní ples se ponese v duchu těch nejlepších tanečních scén z filmu. Tak se pojďme podívat, jaký program nás vlastně v rámci plesu čeká. Tak za chvilku uvidíme imatrikulaci prvních ročníků, pak před nás nastoupí hvězdy, tedy budeme svědky slavnostního nástupu a šerpování maturantů. Uvidíme i taneční sola, jak s třídními, tak s profesorským sborem a s rodiči. Pak budeme svědky takové premiérové věci, jedná se o předání ceny gymnázia Evolution. Pak budeme svědky přetančení maturantů, které bude určitě tematické. No a jako vždy se můžete těšit i na přetančení profesorů. No a nakonec tady bude diskotéka, takže je toho opravdu poměrně hodně. Já jsem velmi rád, že nás dorazilo tolik a nebudeme to protahovat. Dovolte mi v této chvíli pozvat nejmladší studenty obou dvou škol. Před námi je slavnostní imatrikulace prvních ročníků. Přátelé, pojďte mezi nás! Složka, další složka, je, zase píšou z Děva. Co? Dopis pro Potra? To nebude pro tebe. Kdo jste? Jsem Rubeu Zagry, šafář ve škole Čára kouzel v Bradavicích. Kouzla? Ano, Harry, jsi kouzelník a tady je tvůj dopis. Vážený pane Potra, byl jste přijet na školu Čárna kousel v Bradavicích? Cože? Vítáme vás ve škole Čar a kouzel v Bradavicích. Nyní vám na rameno položím kouzelného papouška Čendu a ten vás rozřadí do kolejí. Lenka vás porádová. Habraspár. Let's kick!
Zmiozel. Matěj Míša. Dobrý večer.
Přátelé, uznejte sami, že nástup na slavnostní matrikulaci byl opravdu neopřelý, řekl bych přímo velmi náročný, a sami vidíte, co dokážeme s dětí vymáčknout po pár měsících studia na našich školách. Já bych v této chvíli poprosil třídní profesory, aby se zhostili onoho slavnostního aktu a začali dekorovat nejmladší studenty, tedy studenty prvních ročníků. A jenom prozradím, že studenti dostanou certifikát a malou sovičku, která je samozřejmě symbolem moudrosti. Takže imatrikulace právě začíná. Já vyplním ten čas a prozradím vám, co o třídách říkají jednotlivé třídní profesoři. Co tady říká o první A, paní profesorka? Třída první A je plná nadšených mladých lidí, kteří mají obrovskou chuť do života, do studia, věnují se mnoha různým koníčkům. Studenti jsou velmi různorodní, což dělá třídu pestrobarevnou a zajímavou a velmi originální. Paní profesorka se moc těší na společně strávený čas a věří, že se během studia elán a energie ze třídy nevytratí a společně se tady za 6 let sejdou na jejich vlastním plese. Tolik první A. No a co o své třídě, kdy o první B říká její třídní profesor pan Matěj Míša? První B je plná nadějných studentů. Najdeme zde milovníky knih, sportu, malování i hraní na počítači. Potenciál je veliký, tak nám držte palce, ať ho zvládneme co nejvíce rozvinout. Tolik první B. U první C paní třídní profesorka Lenka Kopková dokonce trošku završovala. Žáci jsou to zapálení, žádné ruté palice, nic však nejde bez učení, ale jim nechybí ambice. Studium, ať se jim daří, je to startná rovnice. Za 4 roky odmaturuju, ať to zvládne první C. No a pojďme se podívat ještě na primu. Pan profesor Jan Prožek také složil novou básničku. Skládat básně, to je moje. Skládat jedny, dvoje, troje. Od září jsme plné polní iPady na nezasládání. Držím vám všem palce, dostaňte se až do konce. Tolik prima. Přátelé, jednou tak sledujeme v této chvíli slavnostní matrikulaci. Podívejte se pozorně na další parket. Usmívavé tváře a spousta nasazení. A tak to máme. A jenom prozradím, že po zkuškování nebo respektive dekorování proběhne fotografování. Jakmile všichni studenti budou mít stoličku a certifikát, půjdeme se fotit. Pokud jste přišli do sálu teprve nyní, připomínám, že sledujeme slavnostní imatrikulaci nejmladších studentů. Thank you.
studenti, kteří mají vše teprve ještě před sebou. Přebírají certifikát.